Boys, jak se říká, Trigger z Kybriny Kotova, zítám to novodá z hry Resident Evil 4 Remake Part 17, asi netuším, ne, nevím, je to zase docela dlouho, ty vole, oh my goodness, oh my god, lucky skin, za poslední hru třeba 50 let, ty kokot, co máme dělat, head for the throne room, kudy jsi tam jde, nevím. Počkej, my jsme... Já nemám Ashley sebou ani. Ty vole, abych to měl fakt, jakože popravdě... Měl fakt hnedka ty videa natáče po sobě, protože... Já do hajzlu nevím, kam mám jít, ty vole, já prostě nemám Ashley, nevím, co se s ní stalo. Ztratil jsem ji. Jo, počkej, možná vím už. Něco mě napadá, ale jestli to je real, tak to nevím. Ale už, má, už něco napadá. Kurva, já chápu, že jsem tu hru nezapl do píči 30 let, ale tady to jako lagy já nebudu respektovat. Tak. Tady vlastně jsme v... Jo, počkej. No, vlastně jak tudy má. Jo. Jo, dobrý, tak. Pohodně jinda. Vím, kudy už jsou. What the fuck? Ty vole. Do prkyně ohrady, what a sigma. OK, já nevím. Já mám pičovém čtyřku. Už to je to, vole. To vezmi nůž, ty debile. Já mám M4. Tak počkej. Shortcut 7. No, očividně náboje nemám, že vůbec do ničeho. Jo, OK, nevadí. To je v pohodě. Tak. C. Jo, a to, jo, to nejde, tak pozor. Jo, tady to můžu. Skibidi. OK, skibidi kiat. Tak počkej, já půjdu, já si. Fakt prostě dropu zrovna. Tak. Co vybuchuje, nedává mi to damage, když vybuchnou. S ním hada, protože had je dobrý. A ty mňam mňam. Tak to F, kam, ne tady zječit FOV. Ten lo nepřes celou obrazovku, chápeš? Display. Brightness. Teď nebude FOV. Tato hra nejde pokročila, aby měla FOV. Nice, mám nožík. No, další nožík. Boot drive, nožík do boty. Ty vole, hodiny. Zajímavý. Nějaký sklad, OK, skladiště. Žena. Nečtu. Žena bedna. To se mi nelíbí, že vůbec, OK. Toto se mi nelíbí, ani náhodou. Uděláme toto. Uděláme toto. A to je všechno, co udělám. Skvěle, mě zajímá, je 7. Mám to 4 náboje. Dobré rifle ammo. Ammo? Ammo? Holy moly. To počkej, to můžu tam skobrat na to, ne? Parts? Fuck, že jo. Tak to je docela skibidy. To jsem nečekal. Takže to půjdu třeba naberu SMGčka. Tak to je celkem giatovina. Zajímavý. Uj, vole. Slez, ty šulene. Je tu lokaci si pamatuju ze starých Resident Evils. Jakože starý Resident Evil 4.
To bylo teda horší, jo. Na tu hardcore obtížnost teda. Tak. Ty jsou takový lehcí docela. Jo, možná jsem se posral teď. Nejsem si jistý, možná jenom. Dobrá, damage mi tady to nedává, když ji buchnu, takže to je fajn. No, oni jsou i po... Ty vlasy jsou zasoru. Tady tamto, yes. Já jsem o tom chtěl mluvit, o to je to, že tady ti gáčové jsou mý normálně kam... Kamelon, chápeš? Oni se prostě... Oni vypadají jak kamufláž. Oh shit. To ok, tak toto bylo skrypty, tak svině. To na respektu. To bylo jako docela trapný od té videohry. Ok, nestihlo jsi. To jsem silnější. Tady další. Tak, high kick. Jak dal cookies krásně denimu. Clash of the Stars. Opat prohrál, bohužel. Opaté. You know, you are my goat. Ale... Mám tam umřel. Tady ten to taky, čumíš to? Oni prostě, oni si myslí, že jsou, vole... Nevím, co se sobě myslí, kámo. Ale jako občas musím říct, že to je dobře udělaný. Občas. Já možná, že bych se na to klidně nachytal někdy. Někdy prostě, když rychle běžíš a nedáváš pozor, tak prostě... Tě chytne za šulínka. Bohužel. To je v rychlosti. Tě prostě pošimrá na vajcích. Na vajcích tě pošimrá. Co furt berete, vle? Kokoti. Jdeš jít do ajzlu. Vy se tady prostě množíte, vle. Vy zmrdi. Tak, zechni. To prostě hnízdo motýlů. Obří hnízdo motýlů. Tyhle, tau. Čau. Nic. To fuck fest přemnožení, ale já furt někoho slyším. Tady je debil. Ať ti to stačí už, to je nějaký poklad, kál. Co v něm je? Ornate Beetle? Beetle juice? Oh můj bože, sex footage with Beetlejuice. Oh my goodness, oh my god. Jsem se prozradil sám, kámo, jako já jsem to bez stejně věděl, ale prozradil se sám. To bylo docela skibry get trapný. A pozor, tam to chce dvakrát udělat, kámo. No tak to počkej. Teď to jumpnu dolů. Další Beetlejuice. Ne, craft s červenou. A to spapám. OK. Tady bude žádná machra, ale kde seš? Zalez, ty debile. Tady jsou prachy, prachy tu nenechám, to vůbec, já jsem Mr. Krabs. Tak safír, jde v klidu, modrý oči, jdu koukat do safíru. Sedíme. Tak. Každopádně příští Clash of the Stars, 10. Poslední, OK. Poslední. Je tomu tak. Bear versus Thomas Link Lassie. Je to tak, počkej, já nevím, kam mám jít, ale. Tudy jsem došel asi, co? Jo, tudy jsem došel. A musím zůstat tam. Tady musím po tomhle. To už nemůže žádný být, ne? Já jsem musel vyvražit tady celé. Jestli ještě nějaké je, tak je fejkovej. Tady bez tak někdo bude, no jasný, většinu není na debila, vole. Tam další, vole. Tam je další, vole. Kibidy gyats. A je docela trapný tady jako na mě hrát takové...
divadýlka, jo. Teď jste byli pořádní prostě chlapové. To se mnou rozdáte jedna ve jedna. Vy tady máte kamarády a z té dostáváte. To mám ještě na hardcore difficulty. OK, difficulty. V češtině obtížnost. Kdyby někdo nevěděl. Tak, umři, dej mi tvůj loot. To je další safír. To bude cinkačka, to bude cinkačka. Tomu věřím, mi blázni. Teď mě stehnul. Jsem venku. Ano, já chodím ven. Něco mi kouslo. Tak otevírej se, here, there we go. Here we go. Bape to Real Madrid. Here we go. Pane bože. Why so serious? Kámo, toto byl přímo smích. Why so serious? John Jongler. What the sigma? Drž hubu, prosím. To je ten poslední. Já už ho vidím. Oh my god, heavy grenade. Takhle a takhle. Pane bože, já jsem frér. Ten poslední. Já musím ještě jeden. Já si uvidím bez texturma z tohohle tanku. No jistě. OK, patatigma. Já se obojím do tatora, banálně takový prostě John Jongler, že jo, takže jako to takový scary spooky skeleton. No do prdele. Deadpool a Wolverine. No vás dva věře. No vás tady vele. Další skybďáky. Řeším částečně takhle. A vás dva prostě musím vle. To je flash. Ten by se hodil, počkej. Tady craft. Yes, takhle. Tady se bude hodit. Dobré, že oni můžou takhle jebat své kamarády. Bez toho, aby cokoliv, chápeš. Potřebuji. Tady ten je armored. Ten týpeček má armor, tam bude fez nebezpečný. Jo. No, tady to stealth nepůjde skrz tady ty idioty, vole. Bože. Bože. No dobrý, vole, chlape. Končíme, vole. Končíme, vole. Nech mě skybiďáku. Tady ti vy to úplně kurvíte, vy dementi. Vy to úplně serete. Heal. Dělám ten heal, jo, tady. Já bych potřeboval. Ježišmarja. No počkej, ty jste krásně u sebe, vy idioti. Bomba. Taratararara. A počkej, teďka ten flash. Ty ses otočil. No já jsem to asi posral, on asi nemá prostě venku ty... To chápadlo debilní. Kolik jich tam je? Můžu craftit ten? Nemůžu craftit granát, já jsem řekl, že to je zbytečný, že když mi to prodával tam ten gádžo. Vedle. A dobrý je to, že on je tak hloupej,
jede po svých. Jo, že oni když udělají zvuk, tak ono prostě zmasakuje ten debil. Takže... on je de facto teď na mý straně. Dej mi ho prosím. Pěkně. A teď ti dám dozad. Ježišmarja. Oh my goodness, oh my god. Magnum box? Mám vůbec magnum? Jo mám, ty vole. Jdeš do hajzlu. Víš, že prostě máma tě nechtěla a... Pane bože. To ti jebe. Já se tady sebrali. Dobrý, ale když tě trefím do hlavy, tak by bylo fajn, jakože aby se trošičku... trošičku se pozastavit, a kdyby, chápeš? A říct si, au, trefil mě do hlavy. Teď je třeba možná šance na to, abych chvilku stál. To má ještě v hlavě toho kokota. Ty pičo, to je maso, to je masakr. Jsou samý náboje, ale kámo, potřebuji healy. Nice, přesně toto potřebuji, craft. Je to hardcore obtížnost, OK. Musíme hrát chytře. Tohle chytrý teda asi... Kukot. Dobrý je, že ten debil masakruje... ...to debila s velkou hlavou. A já jediný, jaký mám problém... Ježi, já nevím, jak se zbavit toho... ...armored šulina. A oni asi do sebe sekat tady ti dva nemůžou, pravděpodobně. Toto roce komplikuje všechny mé plány. Dej mu! Je mrtvý, ne? No a já nevím, jak se zbavím tohoto. Počkej, ono že asi jenom jediný, kdo tady je. Bytek jsou mrtví. Takže prostě. Unicorn horn? Ty vole. Já vím, jak to děláme. Jeden, není to ještě další horn? Se hodil docela ještě jeden horn. Teda... Když přebím. A teďka čum to jo? Flash. Ultimátní ten. Jak to? Dobrý, mrtvej. Ale kámo, ten flash jenom zabít, vole. Však on je, vole... Luminous las plakas plakas, chápeš? Je prostě, když má v sobě tu debilovinu, tak prostě flash zabíjí. A to, že ho nezabil, tak je docela... Je docela podpásovka, jo. To si myslím teda. Takže teď. Vylutím to tady všechno, protože tady je loot jak najebaných a... na hardcore obtížnost, tady všechno jsem dostal. Ježišmarja, to je pík. Tolik věcí, co jsem dostal. Přijdu se, kdybych měl Vánoce. Ty vole, Ashley. Please,
nos despedimos, señor Kennedy. Hang in there, Ashley. I'm coming for you. Mej, ty vole. Tvý člověk. No, takže prostě Ashley je v hajzlu. Je to prostě skibry holka. Jo, prosím, projít tady. On tady ten neživý, ten nevybavne. Nějakou horu, že tak asi ne. No, myslel jsem si to. A jo, to je kostra, už mám, to je prostě dead. Dead boy. No fuh, to je odporný. Nic nevidím. A potřebuji save. Druhý zluje, kámo. Úplně jebe. Tady kámo je za zvěrstvo. Ty pičo. Neviditelný gáčo, kámo. To jsem fakt spokojený. Jsem fakt rád, že tady jsou neviditelní kokoti. Jako mám jako poznat, kde je, vole. Tam nacvičuje, vole. Jo, on už tam čeká. A tam dolů nejdu, jebeti. Tam si heal. A přebu si brokovinci, kámo, a jak mu ho uvidím, tak mu vypálím jednu broku do držky, vole. Mělo by nebýt vidět oči. Asi. A už ho slyším. Ty šulina. Tak vole, varoval jsem tě. A tady bude další. Já jsem zabil rybu. Pak zežeru, a tady bylo ne. Žlutý herb. To chcu. Masti, vole. Nic neskoušej, ty prasopce zasranej. Tak. Aha, nějaký vole scroll. Koruna. Je to prostě rozkopu, mě zajímá. Skopáváme vůbec tady. Nice, žlutá. A žebřík nahoru. Perfektní, tak to mám rád. Ty vole. Udělal jsem ji špatně. Proč to jsem mi zabil. Ale já chci už kam safe.
To vycraftím tady z... Počkej, tuhle vem, ty koko, ty byti. Než ho tam necháš. Teďko vycraftím ještě se žlutou. Přesně takhle. No. Tak. Náboje. Ty vole, ne to pír. Je to pejr. Dobrý, tady je ten. Obchodník, save game. Takhle, takhle. Tak. Tohle je všechno, skybijáci, mějte se, uvidíme se u dalšího videa a zatím dar.